Rodina byla však vyzvána, aby mi zajistila psychiatrickou pomoc a můj otec Georges začal ukládat své zbraně. Každý týden mi dělal společnost psychiatr, který přijížděl z Baume-les-Dames a snažil se mě uklidnit předepsanými sedativy. Moje rodina se dokonce zamýšlela nad mojí hospitalizací v psychiatrické léčebně. Když mi to však oznámili, pocítil jsem prudký nával vzteku. Moje matka, vyděšená mojí reakcí, od tohoto záměru nakonec ustoupila. Přišel červenec 1989 a já jsem se psychicky zhroutil. Místo slavění na svatbě mé sestry, která si 8. července brala Daniela Maillarda, jsem celý den strávil ježděním po okolí. Snažil jsem se zpracovat vše, co se děje, a hledal jsem klid v samotě a odloučení od ostatních.